Takže čau lidi, já jsem Torte a vítám vás u dnešního videa. Nebo spíš, aby jsem byl přesný, je to vlog. A jinak se asi ptáte, kde to jsem. Jsem tady v... Jsem tady v Praha v Štěrboholi, neboli Praha 10. A jsem tady v Europarku. A tady už je takový vánoční výzdoba. Takže tak a... já musím sehnat mýmu bráchovi. Já tam teďka streamám, akorát jste si odhlasovali, ať teďka natočím vlog a přestanu s Instagramem, no jakože že, ať to vypnu. Takže ho tady máte a já teda jdu teďka do DMka, akorát nevím, proč jsem šel zase do horního patra, protože já mám za to, že DMko je pořád dole, nebo ona je dole, ale mám za to, že je prostě nahoře, jo, protože tady jsou tři patra, tady jsou, protože parkoviště, první patro a tohleto, což jsem tady nahoře. Jinak jdu do NDMK, jak jsem už říkal. A tam jdu koupit mýmu bráchovi, nebo se aspoň kouknu, já když tak pak řeknu mamce. Když taky to je dobrý dárek, prostě mi řekla, ať se jdu vyhlídnu do DMK. Já jsem mluvám, kdyby moje mamka mi volala, takže to se to asi stopne. Protože se musí informovat, kde jsem, že jo, to sní, protože tam někdo po... No, jinak. Já jdu teď asi do Elektra, sice jsem tam už byla, chtěl jsem se tam koupit jenom já. Takže jdem tam. A teď jen tady ten porty, vole, ne? A on mě říkal, já tebe znám, vole. Ale já fakt nemohl, kdyby tady byl prostě porty. O, ty repráky tady. JBL. Ale jak jsou drahý, strašně. Já jsem tam zadrhnul o ty. A ty držáky, o. Říkej, tohoto je notebook. Má to GTX 1050. Ty vole. Za kolik? 21 990. To je možné. Jinak, aby si chtěl koupit nějaký nový notebook. Počítač nechci, protože by se nám za prvý nevešel, nebo mě by se to nevešel do bytu, protože mě tam nemá místo. A za druhý, babička říká, že použijeme jenom notebook, že to strašně je elektriku, nebo něco takového, prostě sračky. Takže tak, chtěl jsem si koupit sluchátka, nebo mě, jako já mám sluchátka, jo. Akorát prostě nový, jo, prostě takovýhle třeba. Pro jednoho, jo, prostě na ucho, jo. A akorát, oni jsou strašně drahý. Takže to asi koupil u nás, já to teďka tady nebudu říkat, kde by to má pěsi. No, jinak. Já zakonu trošku dozádět. No, je to právě ty bedny. Lenovo, bedna. On zdaň, jo, je to v elektrice, ale já nevím, co jsem zapnul. Jo, tady byla funkce. No. O, to je lepší, ta bedna. A on si zapl všechny bedny. Teda monitory. Čekaj, se kouknu na myš, to jsem se vůbec nekoukal. No jo. Já jsem mluvám, že tady je rámus, jak už jsem říkal. Nebo jsem to říkal veselý, má teďka nevím, jsem bez materie. O, ty volanty tady, tenhle ústroj. No a jo, se tamhle. Jo, akorát se mi líbí ten červený s tím Porsche. Ale já bych si chtěl koupit bedinku, zábedinku, s tomu stativ, akorát, já nevím jaké přesně, aby to nebylo na mobil, no, oni tady právě nemají. Jo, jinak moje, mojí ségru, tak ona se koupá Nikon, že jo, a já jsem měl doma takový stativ, akorát, já jsem se objednal přes internet a pak jsem zjistil, že to je na zrcadlovku, tak jsem jí to tam dal, ona ho teďka využívá a má ho akorát doma ten foťák, takže tak. Tak jen tak pro zajímavost je to Nikon D3500, myslím, že? Jo, říkám to správně. A jsem spokojená, má i z něho radost, koupila se ho sama. Je kopíra jako ro, budu mít, tak já to tady musím odcházet, takže začím. Jenom lidi, já doufám, že budu mít copyright, jelikož tam hrála nějaká písnička, která určitě není prostě, že se to dá skopírovat, nebo prostě chápeš, že to nesmí být na YouTube.
jako může, akorát by se mi tam musel vytvořit ten text, jestli to koupím na obchodu Play a takhle. Jsi takový, myslím, určitě víš, co myslím. Pokud ne, au, mi to dal prcku. No, takže jdem do toho zlibovanýho DMka a jinak žádná reklama, no, prostě. Jsme v DMku skoro už. A my ten dám tam. Asi už po pátý. Ne, ale po druhý už tady jsem, protože v tom streamu a to jsem se nekouknul, protože mi vypadla Wi-Fi a chtěl jsem tady zprovoznit, jak jsem prostě šel ven. Protože mi vypadla tady v DMku, tak jsem už šel jakože do centra. No. Já tady kouknu. Jak co slipy tylo. Co by se mu tak mohl koupit? Já vím, že už voňavku od mamky má, takže já musím koupit něco jiného. Jinak já tady mám prachy, takže já by to ani nemusím říkat mamce, ale radši se s ním poradím, no. To zase není ty kraviny. Čekal si tady čichnu k ten svíčkám, jak voně. Tady mám svíčky. To je hezky voní, to je jablko. Co to je? To je červená jablko a svařené víno. Svařené jablko. To je tuxusní zajímavost. Teda smíchanost, tak to mám říct prostě. Kombinace, jo, to je to slovo. Ty jo, vůbec nevím. Co by se mu tak mohl koupit? No já to fakt asi ne. Počkej, jak já se koukám. Ty vole, já fakt nevím, co mu koupím. Mému bráchovi. A.k.a. Lukáš. Ty jo. Ho, opravdu fakt nevím, jako, co mu koupím. Zobní kartáček tu asi má. Tady jsou voňavky. No tak jdeme pryč. Já doufám, že pak nebudu mít copyright, jelikož tady hraju všude písničky. A já doufám, že to nebude zaznamenávat ten mikrofon z toho mobilu a sapé. Tak já jdu k mamce a řeknu jí, že vloguju a takhle, že jsem se našel. Tak, on je to čistě v tady jedí. Saláty jedí. Takže jo lidi, já doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Sice byl o něčem, já to vím, ale jako chtěl jsem si to zkusit, jaký to je prostě točit před lidma a takhle. Když na tebe každý čumí, že jo, takže dejte mi like, pokud chcete další vlogy, nebudu si říkat nějakou hranici, dejte mi prostě co tady nejvíc lajků, pokud to chcete. A dejte mi odběr a úplně tady zničit tlačítko like teda, nebudu si říkat nějakou hranici a zatím čust.